Jsme na lodi a právě krmíme místní ptactvo. Pojďte se podívat. Jdeme na to. Ano, výborně, Marek háže. A už tam to sežrala. A to děláme takhle celý týden. Celý týden krmíme ptactvo a to pohodně. No, není problém. Zůza, bude si také ty lodičky okolo, že taky vidíte fanoušci. Když moc fanoušků nemáme. John Ashus, prosím. Jdu tak. Paní Sabáčková. Já jsem zdrojem tady pečí. A teď se pojď podívat, teď nakrmím orla. Orla? A pojď. A to je bytka. Já jsem pekla pro ryby. Jo, Sabina dneska pekla pro ryby speciálně. Ona teď říká, každý den, celý týden pekla, podívejte se. To bylo bůček, jo. Ty bláho, jsme přežraní. Pardon, musí tu hlavu dát na stranu, co si půjíš. No, jestli mě rozumíš, tak asi vidí tady ten mimo. Jsem ornitolog, kurva, ne? Tyhle, to se to tady nahem, že? Podívej se. Ještě chceš něco říct? Já bych se rozloučil, že taky máme na práci zase krmení jinde, že jo? To všichni. Takže se mějte hezky, ahoj.